Drazí přátelé, dobrý den. Pravděpodobně ve vás dozrála otázka, proč se to všechno děje. Proč kataklizmata narůstají? Příčina toho, co se děje, je v tom, že naše planeta má cyklus kataklizmat. Každých 12 000 let se na planetě dějí strašná kataklizmata. A nyní vcházíme do aktivní fáze tohoto cyklu. Proč jste o tom ještě neslyšeli? Proč se o tom neučí ve školách? Protože informace o cyklech důkladně schovávali ti, kteří doufají, že se to odsadí v bunkru, zatímco ostatních 8 miliard lidí bude zničeno kataklizmaty. Akorát se nepodaří si to odsadit. Ale sláva Bohu, mezi věci jsou čestní lidé. Podívejte se na obrazovku. Zde vy vidíte ty vědce, kteří došli k pochopení cyklu kataklizmat přibližně 12 000 let. Všichni oni, nezávisle jeden na druhém, došli k tomuto pochopení a každý se snažil to popsat svou hypotézou, ale podstata je jedna. Je to katastrofa planetárního rozměru, jakou naše civilizace ještě nezažila. Před 12 000 lety se na planetě děly prudké klimatické změny, které skončily globální potopou a zvýšením světového oceánu. V geologii jsou svědectví katastrof, přičemž nejen minulého cyklu, ale také toho před 24 a 36 000 lety. Jsou to vrstvy uhlí, vulkanického popelu, stopy zaplavení oblasti a změny magnetického pole, svědectví o paleontologii a archeologii. Zde na slajdech vidíte materiály profesora Douglase Vogta. Geologové myslí v řádech milionů let, ale kdyby spojili svá úsilí a provedli mezidisciplinární výzkum společně s astrofyziky, dávno bychom měli dobře prostudované tyto cykly. Každých 12 000 let prochází naše sluneční soustava oblastí mezigalaktických interakcí v Orionových ramenech, blízkých a vzdálených interakcí. To znamená, že je velký cyklus 24 000 let nejbližšího bodu interakce a malý 12 000 let. Každých 24 000 let se dějí více katastrofické a ničivé procesy. Nyní to bude nejbližší bod interakce, což znamená, že kataklizmata budou daleko silnější než minulých 12 000 let. Naše planeta Země se nachází v místě mezigalaktických interakcí v oblasti zvýšených galaktických emisí. A nyní vám doporučuji zhlédnout video, z něhož bude zřejmé, že cyklus 12 000 let souvisí s kosmickými procesy v galaktickém měřítku a v této fázi je nemáme vůbec jak ovlivnit. Cykličnost klimatických katastrof. Před 12 000 lety byla epocha dramatických klimatických změn. Rychlý vzestup mořské hladiny, zemětřesení, záplavy, topečné erupce a lávové deště z černé oblohy. Podle slov geologa Johna Imbriho, před 11 000 lety, před naším letopočtem, proběhla klimatická revoluce. Kromě toho proběhlo zrychlené usazování sedimentů a náhlé zvýšení hladiny vody v Atlantském oceánu. Celkově objektivní data prokazatelně svědčí o tom, že před 11 000 lety před naším letopočtem došlo k mohutnému kataklizmatu, které mělo natolik významné následky, že se stalo jakýmsi svérázným předělem dvou zcela různých období v historii naší planety. Dalším důkazem kataklizmatu byla skutečnost, že zvířata nejintenzivněji vymírali mezi 11 až 9 tisíci lety před naším letopočtem, kdy docházelo k prudkým a nevysvětlitelným klimatickým výkyvům. Nehledě na veřejné vědecké tabu, mnozí vědci nyní mluví o tom, že vše na planetě probíhá s určitou cykličností, a to i včetně globálních klimatických dějů. Vzniká logická otázka, následkem jakých cyklů jsou globální kataklizmata. Ve zprávě Smotrina na webu Geostrategie 21 se píše, současná etapa života planety a civilizace je charakterizována tím, že na přelomu 2. a 3. tisíciletí Země prochází téměř současně ukončením několika otáček dílších evolučních spirál galaktického
solenoidu. Mezi ně patří jeho cyklické střídání v délce trvání asi 2000 let, 12 000 let a 370 000 let. Vladimír Vasiljevič Bubňokov studoval cykly vývoje Země, astrofyzikální, geologické, biologické a historické. Ukázalo se, že všechny podléhají velkému cyklu změn epoch v trvání 11 911 let. Toto číslo je násobkem doby oběhu všech planet kolem Slunce s přesností na setinu pozemského roku. Alexander Michaljevič Baturin: potvrzuji, že planety se také otáčí kolem svého středu hmoty ve směru kolmém k rovině své dráhy. Ve výsledku takové rotace se planeta Země periodicky otáčí v prostoru o 360 stupňů, což způsobuje cykličnost globálních událostí. Globální katastrofu s periodicitou 12 166 let. Periodicky se mění vzhled Země a přírodní podmínky, což přímo ovlivňuje historický vývoj lidstva. Igor Petrovič Kopilov, Vitalij Vasiljevič Pušvěv, malé 13-tisícové galaktické polocykly jsou také spojeny s globálními změnami klimatu a dalšími katastrofickými událostmi, ale probíhají beze změny polarity magnetického pole. Hranice těchto cyklů se jasně fixuje vzestupem úrovně oceánu a globálními změnami klimatu. Tyto události dostaly název potopa světa. O tom, že potopa světa byla, nejsou v současné vědě pochybnosti. Pravou příčinou globální změny klimatu na Zemi je cykličnost mezigalaktických procesů. Galaxie představuje jednotný elektromagnetický systém, který interaguje se všemi objekty v galaxii, včetně sluneční soustavy. Jakákoliv malá změna v galaxii se odráží na Slunci a v důsledku to ovlivňuje všechny procesy nejen na Zemi, ale i na ostatních planetách sluneční soustavy. Země není jediná planeta ve sluneční soustavě, která prodělává změny klimatu. Nárůst tmavých skvrn na Plutu, polární posuny na Uranu, změna intenzity světla na Neptunu, tání ledových čepic na Marsu dávají najevo, že změny probíhají v celé sluneční soustavě. Důkazem toho, že CO2 není hlavní hybnou silou oteplování naší planety, je fakt, že se zahřívají i jiné planety a měsíce sluneční soustavy, na kterých je zřejmé, že nemají žádné antropogenní emise skleníkových plynů. Mars, Triton, Pluto a Jupiter všechny projevují globální oteplování. Tímto způsobem na Slunci i ve sluneční soustavě působí mnoho faktorů. Tyto faktory je třeba brát v úvahu, protože mají vliv na změnu klimatu. Jak se píše ve zprávě vědců Alatra Science o problémech a důsledcích globálních změn klimatu na Zemi, efektivní cesty řešení daných problémů chyba spočívala v tom, že mnozí vědci v minulosti nebrali v úvahu vliv rostoucího zrychlení vesmíru, kosmických faktorů a astronomických procesů na stav globálního klimatického systému planety. Ve vědecké práci akademika Nikolaje Vasiljeviče Petrova řešení problému změny klimatu Země z pozice zákonů zachování života ve vesmíru se píše: během jedné periody oběhu kolem středu galaxie vykoná sluneční soustava více než 8000 zodiakálních otáček po spirální trajektorii. Díky tomu probíhá rytmus změny polarity vnějšího magnetického pole ve vztahu k pohybující se sluneční soustavě. To znamená, že regulátorem energetického stavu sluneční soustavy obecně a zejména rytmických změn klimatu na Zemi je informační magnetické pole galaxie. Globální změny klimatu na Zemi jsou do značné míry odvozené od astronomických procesů a jejich cykličnosti. Tato cykličnost je nevyhnutelná. Geologická historie naší planety ukazuje, že Země již vícekrát prožívala podobné fáze globální změny klimatu. Nyní na Zemi každý den vidíme, jak narůstají klimatické katastrofy, se kterými si v té či jiné míře setkává každý obyvatel planety. A víme, že tyto události budou jen narůstat a že je to další 12-letý cyklus, kterému čelíme. Díky poznatkům Alatra, uvedených ve zprávě vědců o problémech a důsledcích globální změny klimatu na Zemi, efektivní způsoby řešení daných problémů, chápeme, že nejen Slunce je příčinou změny klimatu, že to jsou cyklické procesy ve vesmíru,
které neustále probíhají a jako důsledek se odrážejí na planetách v podobě klimatických katastrof, a my, jako lidstvo, jsme právě vstoupili do aktivní fáze tohoto cyklu. Dnes nám vědecko-technický pokrok neumožňuje ovlivňovat globální procesy ve vesmíru a na Zemi. Nemůžeme čelit těmto změnám, a proto jedinou šancí na přežití je společně se připravit na nadcházející katastrofy, které narůstají každým dnem. Jak jste viděli, tyto procesy se dějí nyní v celém slunečním systému. Zdůrazňuji, na všech planetách sluneční soustavy. A vy si ještě stále budete myslet, že je to náš antropogenní CO2 a metan doletěli na druhé planety? Bylo by to velmi směšné, kdyby to nebylo tak smutné, že média přesvědčují o lži o změnách klimatu, jakoby následku vypouštění oxidu uhličitého do atmosféry. A lidé nemající pravdivou informaci věří této lži. Tak co se nyní děje s planetou? Ve výsledku cyklické galaktické interakce v roce 1998 došlo ke skoku vnitřního jádra. Nyní je železné jádro naší planety posunuté na sever. Ono se tluče v procesu rotace a je v disonanci. Kvůli této disonanci uvnitř planety padá elektromagnetické pole planety, které generuje jádro. A tak vidíme oslabení magnetického pole Země a anomální drift severního magnetického pólu. Interakce všech sfér planety, která dříve byla jednotná, se rozvazuje jako uzel. Rytmy Země selhávají. V důsledku posunu jádra se Země otáčí o něco rychleji a její objem se zvětšil. Proto senzory zaznamenávají její expanzi. Odstředivá síla planety se zvýšila. Voda začala mizet hluboko v útrobách Země. Proto se řeky a studny na celém světě stávají mělkými a vznikají víry, ačkoliv dešťů a záplav pozorujeme velmi mnoho. Jako výsledek oslabení elektromagnetického pole Země se vyprazňuje atmosféra a její tlak klesá. Právě magnetické pole drží naši atmosféru. Bez něho přijdeme o kyslík. Jsou vědci, kteří říkají, že právě větry a proudy způsobené lidskými emisemi CO2 údajně urychlují rotaci planety. To je debilismus. Promiňte. Od toho, že na mídlové bublině obrázky plavou rychleji, se Země nebude otáčet rychleji. Nyní víme již mnoho o struktuře planety, více než dost na to, abychom vytvořili její model. Model pevného tělesa s kapalným obsahem a pevným jádrem. Mikrovibrace v jádře jsou přesně ty z disonance. Země nyní není v rezonanci se Sluncem. Pro nás je nejdůležitější Slunce. My s ním spolupracujeme a ono nás chrání. A nyní během slunečního minima ochrana Slunce povisla. Údery jádra vytvářejí mikrovibrace, rázovou vlnu. Mikroseismické projevy se zvyšují. Vibrace narůstají. Jde v řadě 1000 mikrooscilací za půl hodiny a kvůli nim se formují mikropraskliny v litosféře. Zvyšuje se tlak uvnitř planety, v samotném jádru. Magma se vzdouvá výš a výš. A nyní vidíme, že ohřev litosféry je větší, než byl. Právě ten stejný ohřev, který roztápí ledovce na Antarktidě a v Grónsku ze spoda nahoru. Ten stejný ohřev, který ohřívá oceán. Ten stejné vzdouvání magmatu nyní zvyšuje vulkanickou aktivitu. A víte, co ještě? V Zemi je nyní daleko více než na Zemi. Horký obsah uvnitř planety nyní stoupá. Až magma dosáhne hlubinných zásob vody, ne dnes, ne zítra, ale začne se vypařovat. Již nyní pozorujeme zmíněný skleníkový efekt, který je tvořen především vodní párou. Vy jste si nevšimli, jak se v posledních desetitisíciletích zvýšil počet povodní? Co uvidíme, až se lavinově začne odpařovat voda? Výdech planety bude v tom, že všechna voda se k nám vrátí katastrofickými dešti, které mohou trvat velmi dlouho. Biblická potopa už se vám nezdá jako něco, co se vás netýká.
A nyní se obracím k těm vědcům, kteří už pochopili katastrofální následky celé situace. Jak dlouho budete mlčet? Vědět o tom, že v nejbližším desetiletí celé lidstvo smetou kataklizmata. Vidět to na všech svých grafech a mlčet. Vy, kteří upravujete seismická měřidla tak, aby síla zemětřesení na přístrojích byla menší než ve skutečnosti. Vy, kteří v Akademii věd se zavřenými dveřmi kabinetu diskutujete o programu kataklizmat. To jste se všichni zbláznili. Mlčet jakoby proto, abychom neděsili lidi, nevyvolávali paniku a prostě nečinnosti, vynášeli rozsudek smrti nad celým lidstvem. Zatímco nyní, když známe pravdu, můžeme ještě věci změnit a přežít. Vy jste jen zbabělci a lidé ve vás mají naději. Oni věří, že je vše v pořádku a spí v nevědomosti. Zatímco se naše planeta rozpadá. Pro záchranu jediné, co musíme udělat, je překonat se a začít mluvit pravdu. Stále se bojíte o svou reputaci, významní věci světa a kvůli vaší alfě brzy zdechne celý svět. Nebude znovu takový scénář jako minulých 12 000 let, kdy alespoň někdo přežil. Tentokrát jsme v nejbližším bodu interakce, což znamená, že kataklizmata budou mnohonásobně silnější. Vy si říkáte věci. Vědec je především člověk. Člověk s velkým písmenem, který jedná a chápe, že na jeho rozhodnutích a slovech závisí životy miliard lidí. A díky Bohu jsou takoví lidé mezi vědci a už nemlčí. Lidé musí znát pravdu, abychom mohli vše změnit. My máme řešení. Každý řečník o tom dnes mluví. Je to tvořivá společnost. 4. prosince 2021 organizujeme další konferenci Globální krize Čas pravdy a zveme všechny zdravě uvažující a nelhostejné lidi k účasti. Připojujte se. Společně můžeme donést pochopení o naléhavosti celé situace. Je nejvyšší čas mluvit pravdu.